Jelení říje zpravidla probíhá od poloviny září do začátku října. Intenzita i délka závisí na nadmořské výšce a počasí. Smyslem jelení říje je rozmnožování, které probíhá na říjném teritoriu, takzvaném říjišti. Jeleni si v této době vytvářejí harémy říjných laní a bojují mezi sebou o jejich přízeň. Pro vítězného samce je toto období mimořádně náročné. Hlavní jelen neustále laně obíhá a schání dohromady. Hlasitým troubením dává najevo, kdo je pánem tohoto harému. Jelen má snahu pokrýt co největší množství laní, kdežto laň je oplodněna pouze jedním jelenem, kterého si vybírá. Laň klade po 8 měsících, začátkem června, 1 až 2 kolouchy. Ti jsou hned po narození velice čilí a následují matku, která je ochraňuje. Kojení probíhá po dobu asi 4 měsíců.